ani ráďátka. Tak jeden prcek natáhne ručičky. Jeden ti zatáhá za vlásky. A ty mu budeš dělat na čtyři pejska. Nebo člověk jenom naznačil. Co to dělá? A ten kluk anglická hned věděl, že si zakouříme. No jo. Strašně primitivní řeč ta angličtina. Již jednou jsem chtěl požádat ministra, abych si mohl změnit jméno z nenažraný na nažraný. Ale pak mi došlo, že by si kolegové stejně ze mě dělali legraci. Nažranej, nenažranej, stejně furt nasranej. Bývalý námořní poručík Baltazar Švanikin, druhý. Posaďte se, prosím. Jistě. Tyhle dveře vedou určitě do jí ložice, že? Ty nestydo, nestydat, a povídám přece, že se oblíká. No to snad. No co? Jen se kouknu! Já bych měl taky zájem. No, to... Když se volajte, mluvíte, já bych taky dám tam šíře. Varle, pusťte mě! Tiše! Už jde. A míchám a koho si teď vytáhnu a toho si prostě vemu. Kriste Ježíši, já jsem je vytáhla úplně všechny. Oči i ústa, bránu i štíl, kde kouto skryjou, no, než pekle schnijou. Vemte si pod kolatova, ten je nejlepší. Slečno, já nevím, co vám mám říct. Slečno, ano? Vypadněte, idioti! Hm. Co já vím? Ale vypadíte to! Mě jste také slibovala, že města zvedá francouzský jazyk. Ale zná, milej pane, všechny způsoby, na které si vzpomenete, německy, francouzsky, no všechny. Ty se budeš divit, co to je klamat slušný lidi. Ano. A nevěstě vyřít, že je prase. Slyšíš? Prase! Kdyby to papu dal! Protože... Cože?
Protože? Protože je prsatá. Mik, mik, prsatá. Ne, vy jste se vůbec neměl ženit. Kretén a ožrala! Ožrala a ještě k tomu kretén? Tak dost! Tohle jsme si nedomluvili. Zimně nikdo volat dát nebude. No, no. Vidíte, sotva stojí na nohou. A teď si představte, že na opice mu sedí za krkem od rána do rána. Já bych tě stekla, stekla. Na mě asi něco nelíbí. Milý pane, je úplně jedno, co máte a nebo nemáte na hlavě. S Bohem! Slyšel. No. Ten další případ. A to je, věřte mi nebo ne, už po 15. To by se tady jako v sále nenašla ani jedna, která by mě chtěla. Ani jedna. Stačí jedna. Jedna by možná. Prosím. Dokáže vymyslet takový jména, na který normální člověk do smrti nepřijde. To je ti třeba drštička. Nebo prťka. A to není všecko, počkej, až se oženíš. To teprve dokážou dávat jména. Jaký kvítek máte v oblibě, slečno? Takový ten, co nejvíc voní. Karapiat. Já mám květiny sluší. A tak tě čeká změna stavu. S Bohem, pánu Adátu! Ah!
No, dlouho ti ten bezstarostný život nevydržel. Jenom 41 let si zůstala pana. Dobím ti holka, já chlapa znala, bral si mě rád, když právo jsem brala, byl celý říčnej, měl ty žít lopy, mohli se zahrabat. Přiznám popravdě, že mě dosud ani ve snu nenapadlo, že by zrovna se mnou udělal někdy nějaký štěstí. K noze! Tak, Ivane, teď políp svoji nevěstu. Tak to má být. Ano, slečno. Dovolte mi to. Teď. Teď už mi to musíte dovolit. Tak když musím, tak musím, že? Docenil, co všechno ty si pro mě udělal. To by snad ani vlastní otec to nedal. To nic není, to byla jen maličkost. Pojď, dám ti taky pusu. Dej mu štěstí. To vše je pravda, však ty měl tu moc a patřil mi nějaký stát, abych nařídil, abyste se všichni oženili. Absolutně všichni. Abych ve svém státě neměl jediného svobodného člověka. No, ale stejně z toho na člověka trošku jde strach, když se nad tím kloubně zamyslí. Proč bych nemohl? To nejde. To nejde. Zastavte se, kdo to není. Já to zkusím. Bože. Všude jedno patírko, že? Bože. Pane Bože. Pane Bože, Bože. Bože, helej mi, Pane Bože. Ah!
chlapče. V těchto věcech se prostě nevyznáš. Jo, kdyby odešel třeba dveřma, to je jinak, prosím. Ale když ti ženich vyklouzne v okne, tak to je definitivní. Přivítejte se, paničku! Yeah.